Samozřejmě my víme, proti komu jsme hráli a že Beşiktaş prostě je velký klub, což svědčí o tom, že dělají takový hráče, jako je Trossard a Vlahovič. Ale já spíš bych chtěl hodnotit svůj tým a já jsem hrdý na to, jaký výkon jsme v tom dvojzápase předvedli, jakou hrou jsme se prezentovali. Samozřejmě Beşiktaş v tom dvojzápase byl lepší, to, že dal prostě ty 2 branky, postoupil zaslouženě a určitě mu budu držet palce i v tom následujícím, aby to zápase, aby to prostě zvládnul, ale pro nás je důležitý ten výkon náš a myslím si, že ten byl velice slušný. Şöyle cevap vereyim. Beşiktaş çok büyük bir kulüp, çok büyük bir camia. Bugün oynadığımız maç sonrasında zaten gördük Beşiktaş'ın gücünü. 2 maçta bize 2 gol attılar, gol yemediler. Ben Beşiktaş'ın bundan sonrası için yolunda bol şans diliyorum, başarılar diliyorum. Ben kendi takımı değerlendirmek istiyorum. Beşiktaş'a bol şanslar. Tak já souhlasím s tím, že ten dvojzápas jsme vlastně prohráli v tom domácím zápase, kde jsme prostě měli ten zápas dobře rozehraný. Za prvý jsme tam měli možnosti, které jsme si vytvořili, za druhý prostě soupeř ještě šel do 10 a tam prostě ten zápas jsme prohrát neměli. İlk maçta daha iyi oynadık. Biz ilk maçta zaten büyük bir şans kaybettik. Çünkü rakip 10 kişi kaldı. Bizim ayağımıza gelen şansları değerlendiremedik. Biz genelde yani ilk maçta bu şansı biraz azalttık. Şansımızı azalttık. Samozřejmě asi dneska to pro nás bylo těžké utkání, že jsme viděli, že tady bude skvělá atmosféra. Pro některé moje hráče to bylo první utkání prostě před takovouhle kulisou a na takovýhle úrovni, takže to bylo pro ně těžké, ale myslím si, že my jsme nechtěli tady bez hlavy se do ničeho pustit, ale chtěli jsme furt, aby ten zápas byl otevřený, takže jsme chtěli držet 0-0 a čekat na nějakou svoji příležitost. Samozřejmě ty příležitosti jsme měli, ať to byli breakový, tam Mick van Buren, prostě tam měl i Tom Slončík, ale nedokázali jsme je využít. A pak jsme dostali gól po breakové situaci, kde prostě ten zápas to zlomilo a Beşiktaş to uklidnilo. Bugün gördüğünüz gibi biz şanslar bulduk. Şansları değerlendiremedik. Çünkü çok genç oyuncularımız var. Atmosfer %100 etkiledi. Çünkü oyuncularımız çok genç. Bu tür tecrübeleri yok. Beşiktaş yine şansı değerlendirdi. Biz daha fazla gol şansı bulduk. Değerlendiremedik. Genç oyunculara veriyorum diyor. Bugünkü tecrübemiz yetmedi. Byli připravení prostě skvěle. Myslím si, že i kluci to prostě dobře plnili. Takticky nebo systémově jsme prostě hráli velice dobře dozadu. Jak říkám, ten gol, který jsme dostali, byl po breakové situaci. Že jo? Takže myslím si, že jsme plnili ty věci, že nás Beşiktaş tím nepřekvapil. Bohužel prostě samozřejmě my jsme ty možnosti, které jsme měli a které jsme si dokázali tou svojí hrou vytvořit, tak na těch 30 metrech od té branky my jsme ty příležitosti nedokázali využít. V tom byl ten Beşiktaş to utkání lepší, proto postoupil zaslouženě. Maç beklediğimiz gibi oldu. Bizim yaptığımız analizler genelde bütün analizlerimiz bizi haklı gösterdi. Beşiktaş kontrataktan golü buldu. Biz daha fazla şans bulduk. Fakat tecrübemiz yetmedi. Kaleden 30 metre uzaklıkta biraz şansımız azaldı. Yani kaleye 30 metreye kadar daha iyi oynadık. Gol şanslarını değerlendiremedik. Tak myslím si, že jsme tam měli bohužel špatně postavenou zbytkovou obranu na vápně, kdy si tam hráč sám přebral, poslal vlastně Vencu samotného na bránu, kdy já jsem ho ještě stíhal. Myslím si, že ten skluz jsem mohl udělat klidně o něco dřív, ale myslím si, že ten zadní prostor té brány jsem měl pokrytý. Škoda, že Zadry si nepohlídal tu přední, ale i tak jako takovýhle gol mrzí, no, co si budem. A s Vencou já jsem se na hřiště moc nepotkal, to byste se musel zeptat kluku víc nalevo. Biz evet biraz ileride kurduk defansı. Kontrataktan gol oldu. Son anda yetişebilirdim belki. Ama maalesef yetişemedim. Üzgünüm. Böyle bir gol yedik diyor kendisi. To bylo něco úžasného, ta atmosféra prostě byla skvělá v České lize, tohle to prostě nezažijete, takže jsem rád, že jsme mohli s Hradcem hrát takovýhle utkání tady na tom stadionu, protože ty fanoušci prostě byli skvělí, to je třeba říct. My jsme i hráče na to připravovali, že tady bude bouřlivá atmosféra, ale spíš jsme nabádali k tomu, aby prostě byli klidní v té hlavě, že prostě ta atmosféra tady k tomu klubu a k tomu zápasu prostě patří a já musím říct, že se s tím vyrovnali prostě skvěle, že jsme to prostě zvládli s velkou bravurou, za to jsem nesmírně rád.
Maç öncesinde oyuncularıma, tüm teknik kadroya burada çok zor bir atmosferin bizi beklediğini anlattım. Bekliyordum. Şöyle ben bir bilgi vereyim. Hocamız Tomasz Sivok'la beraber aynı takımda futbol oynamış. Futbolu bıraktıktan sonra da kendisine teknik direktörlük yapmış. Tomasz Sivok'tan zaten Beşiktaş'la ilgili, taraftarıyla ilgili inanılmaz bilgiler almış. Kendisi de zaten söylüyor. Ben böyle bir atmosferi bekliyordum ama bu kadarını beklemiyordum diyor. Futbolcularıma sakin olmalarını söyledim diyor tüm maç boyunca. Zor bir maç olacağını anlattım diyor futbolculara. Fakat çok genç oyuncular, tecrübesiz diyor. Ayakta kalmaya çalıştık diyor tüm maç boyunca. Za mě prostě každý fotbalista hraje ten fotbal kvůli tomu, aby se dostal do těchto zápasů. Pro mě ta atmosféra byla neskutečná a stáhlo mě to neskutečně toho zápasu. Celých 90 minut jsem prostě byl jenom soustředěný na ten zápas a klobouk dolů před tu atmosféru, kterou tady ty lidi dokážou vytvořit. Yani bence diyor tüm futbolcular böyle bir atmosferde oynamak isterler. Ben hayatımda ilk kez böyle bir atmosferde oynuyorum. 90 dakika boyunca oyuna konsantre olmak istedim. Konsantre olmak için çok uğraştım diyor. Yani böyle bir atmosferde yaşadığı için de çok mutlu. Tak samozřejmě to mrzelo hodně. Myslím si, že to byla velká šance, kterou jsem prostě měl proměnit. Bylo to stavu 0-0. Kdyby se šlo vlastně do vyrovnaného stavu, že by ten zápas byl daleko zajímavější. Ale nedá se nic dělat, ale samozřejmě to mrzelo strašně moc v tu chvíli. 0-0 iken bana bir şans geldi diyor. Kornerden gelen şans. Onu diyor değerlendirseydim çok farklı bir maç olabilirdi. Maalesef değerlendiremedim diyor. Yani bir şey yapamadık diyor. Yani ondan sonrası da artık Beşiktaş'a kaldı. Beşiktaş je klub, který nás po dlouhé době dokázal na naším hřišti porazit. Nepovedlo se to ani dvakrát za sebou Slavii, takže je vidět, že prostě Beşiktaš má ohromnou kvalitu. Já věřím, že ten dvojzápas nám ukázal hlavně to a dal nám to sebevědomí, že prostě jsme konkurenceschopní i s takovým týmem, jako je Beşiktaš. A to si myslím, že to si musíme z tohohle dvou zápasů vzít a že prostě jsme na správné cestě, že jsme tam vytvořili prostě něco dobrýho a chtít prostě v tom dál pokračovat. Takže to je to, co jsme si z toho dvojzápasu bereme a to je to, že jsme si dokázali, že prostě můžeme hrát i s takovým týmem, jako je Beşiktaş İstanbul. Evet, biz kendi ligimizden sonra ilk kez bir maç kaybettik. İki maçı da kaybetmiş olduk üst üste. Bu tabii bize çok şey kazandırdı. Özellikle mücadelemizden çok memnunum. Futbolcularımın vermiş olduğu mücadeleden. Biz bir mücadeleyi devam ettireceğiz. Beşiktaş gibi takımlarla az oynayabiliriz. Yani böyle bu tip takımlarla karşılaşmak çok zordur. Bizim kendi ligimizde Slavia Prag veya diğer takımlar var, güçlü olan takımlar. Bunlara karşı bu tip futbol oynamamız gerekiyor. Onlar da büyük kulüpler. Ama Beşiktaş'ın büyüklüğü, Beşiktaş'ın stadyum atmosferi yani inanılmaz olduğunu tekrar söylüyor. Za mě 100% nám to dodá sebevědomí a já konkrétně jsem hrdý na každého hráče, který dneska předvedl takovýhle výkon a mohli jsme ukázat, že Hradec Králové už má trošku jiný jméno, než mýval dřív a že jsme konkurenceschopní i týmu, jako je Beşiktaş. Ben ve arkadaşlarıma büyük bir tecrübe kazandırdı bu iki maç. Takımımla, arkadaşlarımla gurur duyuyorum. Bundan sonraki oynayacağımız maçlarda da bu mücadeleyi vermek istiyoruz, aynı mücadeleyi. Büyük bir tecrübe oldu bizim için. Tak samozřejmě je to kluk, který je na začátku, má obrovský potenciál pro Hradec, protože svojí rychlostí a tou dravostí prostě je určitě v tomhletom zajímavý. Takže i zase tam dneska přines osvěžení do té naší hry. Myslím si, že všichni ty kluci, co tam pak nastoupili, tak prostě tomu týmu pomohli a já věřím tomu, že mu to vydrží co nejdýle, že bude platným hráčem pro Hradec i dál. Evet, daha sonra oyuna girdi. Daha sonradan şans verdik kendisine. Verdiğimiz şansı çok iyi değerlendirdi. Kendi hızı, saha içerisindeki yapmış olduklarıyla daha iyi ilerisi için kadroda daha fazla şans vereceğimi gösterdi. Tak samozřejmě jsem ho pochválil za to, že prostě do toho šel si dovolil prostě jít 1-1, ale jak říkám, zase já nechci, aby to sklouzlo to, že v tom že všichni vidíme jenom toho Umara. Já dneska naopak prostě smekám před těma klukama, co hráli od začátku, to je třeba zmínit, protože ty předvedli skvělý výkon, ať je to Či, ať je to Dancák, Vláďa Darida, ty zaslouží absolutorium, aby jsme to furt netočili jenom kolem Umara, který odehrál zatím 3 zápasy, já jsem za něj rád, ale
aby jsme to brzdili, tu euforii. Evet, maçtan sonra tabii ki futbolcumu tebrik ettim. Bildiğiniz gibi yani futbol takım oyunu ve ben tüm takımımı tebrik ettim. Takımla ilgili söylüyorum. Oynayan tüm oyuncum, sahada bulunan herkes çok iyi mücadele etti. Omar'a bundan sonra da şans vermeye devam edeceğiz. Şans bulacaktır. Říkáme, je to samozřejmě další silný klub, který nás čeká, ale my jsme rádi, že jsme se do těch zápasů dostali. My, aby se týče nějaký podrobné analýzy, tak jsme to ještě prostě úplně nesledovali, protože jsme se soustředili teď na to dvojutkání s Beşiktašem a řeknu zcela upřímně, že jsme prostě věřili, že třeba to i zvládneme a půjdeme dál, takže my jsme věděli, že na jednu stranu nás může čekat Žalgiris, na druhou stranu prostě Panathinaikos. My se od dneška nebo od zítra začneme připravovat na ten Panathinaikos. Víme, že to je prostě velký klub, těžký soupeř, ale uděláme všechno pro to, aby jsme v tom dvojutkání byli tentokrát šťastnější víc než s tím Beşiktaşem. Biz tamamıyla Beşiktaş maçına odaklandık. Beşiktaş maçından sonra kazanırsak Zalgiris'le, kaybedersek Panathinaikos'la oynayacağımızı biliyorduk. Fakat tamamıyla konsantrasyonumuzu biz bu maça verdik. Yarın uyandıktan sonra artık diğer maçı düşünmeye başlayacağız. Panathinaikos Beşiktaş'tan daha iyi bir takım değil. Burada zor bir maç oynadık. Biraz daha bizi kolay bir maç bekleyeceğini düşünüyorum Beşiktaş'a göre. Mücadele edeceğiz. Tak určitě to bude těžký dvojzápas, ale věřím, že i tady ty dva zápasy nám dali takovou zkušenost a sebevědomí, že prostě to zvládneme a dostaneme se do té skupiny, té konferenční ligy. Bu iki oynadığımız çok önemli maçtan sonra, çok yorucu, çok büyük mücadeleci maçtan sonra Panathinaikos maçına çıkacağız. Fakat bu iki oynadığımız Beşiktaş maçları bize büyük tecrübe kazandırdı ve kendimize özgüven verdi. Bundan sonra diğer maça odaklanacağız. Bu tip mücadele yaparsak şansımız olduğunu düşünüyorum. Vážíme si toho, jak prostě nás podporujou. I to, že prostě vyjeli sem, já bych jim za to chtěl hrozně moc poděkovat. Samozřejmě dneska tady v tom kotli to měli těžký, to říkám zcela upřímně, ale já si vážím toho, že prostě jdou s náma, že jsou prostě s náma a patří jim za to velký dík a já věřím tomu, že i ty dneska, co přijeli, tak nelitovali toho, že ty kluci jim předvedli dobrý výkon, že na ten Hradec můžou být náležitě pyšní a můžu jim slíbit, že uděláme všechno pro to, aby těch výjezdů prostě bylo co nejvíc. Gelen taraftarlarımıza teşekkür ediyoruz. Çek Cumhuriyeti'nden buraya kadar. Kendilerine iyi bir mücadele izletmek istedik. İyi de mücadele ettiğimizi düşünüyorum. Teşekkür ediyorum kendilerine. En iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bundan sonra da mücadele edeceğiz.